It's number one. Mám nulu rukou. Jo, dobrý. Pánové, nacházíme se na horské dráze Cyklon, italská horská dráha patří k Saubertovým a za chvíli pojedeme 20 šupy dolů a pak pěkný kolotoče pojedeme. Za chvíli budeme nahoře, takže se připravíme na parádní. Takže pan Kermisák nám to určitě odpočítá. Tak jo, tak 3, 2, 1, let's go. Adam. Tenhle je horší, takže 3, 2, 1, let's go. Что же это?